Na dráze 2 bude startovat Veronika Petřeková, Klub plaveckých sportů Ostrava. Dráha číslo 3, Alena Benešová, Kometa Brno. Na dráze 4, Martina Hanická, Lokomotiva Trutnov. Dráha číslo 5, Veronika Kolníková, Teje Znojmo. Na dráze 6, Lenka Štěrbová, SC Pavecký areál Pardubice. Dráha číslo 7, Julie Pleskotová, Bohemians Praha. A na osmice Adéla Lepičová, Pavecký klub Jindřichův Hradec. Rekord v této disciplíně na Technohale 16.34.00, ten dorostrecký drží Kateřina Paserová 17.36. Že tady udělal nějaké poznámky a protože je vrtá rozplavba, kde máme jednak kategorii Open a jednak mladší starší dorostenky, a věci je vypadá na dráze číslo 1 je mladší dorostenka, Veronika Petřeková, na dvojce je starší dorostenka, je Pleskotová na dráze 7 mladší dorostenka a Adéla Lepičová na dráze 8 dorostenka mladší. Máme přímo o medaile dopoledne. Nejrychlejší čas v kategorii mladší dorostenek zaplavala Lucie Šerestová 18, 13, 16 a
Děkuji vám za upozornění a za závěr. Ještě jsem nečetl postupující do finále s Tobolovým způsob ženy, takže do finále s Tobolovým způsob ženy. Anika Apostol, Anna Kolářová, Simona Balmrtová, Barbora Sémanová, Gabriela Chudárková, Tereza Závadová, Barbora Závadová a Veronika Tondrová. Náhradníci Kristýna Štenderová, Tereza Duchoslová a Dana Teclová. A postupující muži do finále s Tobolovým způsob Roman Procházka, Josef Mozer, Martin Šimáček, David Noll, Adam Hovej, Pavel Ouzin, David Tomáro a Pavel Sobotka, náhradní Lukáš Bacha, Josef Kratochvíl, Kristián Svoboda, čas oznámení 17:00. Ještě jednou, finále ženy Apostolov, Kolářová, Balbertová, Sejmanová, Chudáková, Závodová, Teresa, Závodová, Barbora, Veronika Tondrová, a finále muži Procházka, Mozer, Šimáček, Noll, Hloubek, Ouzřík, Tománo, Sobotka. Čas oznámení 17:00. Čeká vyhlášení, a to je vyhlášení na 50. prsa, takže doufám, že se nám nezopanuje před hodí ceremoniál, kdy nám někdo z vítězů vyrazil.
si sám o to říkal jenom hod. Tady takhle už to vůbec nešlo, až bych se nepotkal ani tyto trapky, to zjistě prostě. Ale že si říkal hod. Ale jsem viděl, že mi to nejde, že mi to nejde, že tam přijel. Právě končila z místo pořád 85, ale tam šlo máte vyrovno 55. Znovu připomínám, že oddělení Sráda názvu je tady hromada pomůcek palecký, jesnička, šnorkl, kotle, malé packy, velké packy, další kostička, rotičko, kterou pak tady ještě jedna stará, jeden velký nás, Ondra Šorm je tady ještě, kterou jsme také našli. Ne, já se musím dovolit, slušně, protože on by dneska koukal na mě, sníhá na chlebiček, zjistím na řízení na kuriálně. Já si hýmodový, do nohačky dojí, za všechno to je. Všechno dojí.
300 metrů do síle 15.13.31.54 mezi Češasa Paniňovánské, protože se nezměnilo. A to bude Milána Mišová s konovidem 13.40.20 a vysvětě předtím na dráze číslo 5 Veronika Kolníková s Milánima 13.54.26. Poslední stopky, já jsem si mezi tím našel postupový limit do Glasgow a ten limit je lepší než je hodnota českého rekordu. Já jsem říkal, ten rekord má hodnotu 16.36.00 a postupový limit do Glasgow 16.31.56. Barbaru Závadovou, je 100 metrů volný způsob, postuje do finále Kristýna Štenderová, Slavie Plzeň, potvrďte. Slavie Plzeň, potvrďte start Kristýny Štenderové finále na 100 volný způsob, Lukáš Hohový. Potvrďte start Kristýny Štenderové finále na 100 volný způsob. Martina Lenecká v cíli 16.57.69 pro Martinu Lenecku. Je porovná na mistrně republiky na dráze 3. Doplavala Alena Benešová z Komety Brno v čase 17.08.99. A na dráze číslo 5 Veronika Kolníková 17.24.23. Když se podíváme na to, na mladší dorostenka, která byla 17.36.14, výrazně rychlejší než předchozí rozpadě. Starší dorostenka, která se podíváme 8 na 17.26.94, opět výrazně rychlejší než předchozí rozpadě. Děvčata, děkujeme. A nás čeká další disciplína, tentokrát podání mužů 800 metrů volný způsob. Které cítím,